Tak je to obrovský dílo, které zachycuje tu dobu i hned po převratu v únoru 1938. A si myslím, že to je velmi důležitý tuhletu dobu chytnout dneska, protože to byl ten začátek studené války, když všechno bylo ještě možné, že to nebylo jasný, že sovětský režim, hlavně sovětský režim ve východní Evropě, vydrží, že ta aktivita, ty možnosti, ty chodci a různí lidi, kteří se snažili, řekneme, opakovat to, co se stalo za války, za druhé světové války, a budovat znovu ten odboj, jako ten třetí odboj, že dneska, když se na to díváme zpátky, je to jasný, že ten režim přežil 4 desetiletí. Výstava je věnovaná tisícům lidí, kteří se pokoušeli překročit železnou oponu, vlastně zadrátované území, které dělilo Československo od především západního světa. Lidé se pokoušeli různými způsoby, zkoušeli přeletět, prostříhat se. Jsou tady exponáty jako rukavice, kterými se pokoušeli právě překročit nebo překonat ty ploty s vysokým elektrickým napětím. Byla to mnohdy tragická část naší historie, protože řada z těchto osob skončila v koncentrácích, ve vězeních, někteří dokonce na popravišti. Byly připraveny různé únosy i třeba některých Američanů, kteří se na tom podíleli, jako plukovníka Kejtka a dalších lidí. A myslím si, že je dnes čas, i když s tím velkým odstupem, v tomto smyslu není nikdy pozdě říct si pravdu, jak se to odhrávalo, a proto je to důležité. Pro nás je to symbolické, že jsme tu pravdu začali hledat my v Čechách, konkrétně naše instituce, náš ústav. A věříme, máme už různé projekty zahájené, věříme, že se k nám připojí některé partnerské instituce třeba ve Spojených státech a že budeme moci vlastně tu mozaiku spojit s obou stran, že budeme moci schopni třeba i tu etapu výcviku, tu etapu, kterou my neznáme z těch materiálů státní bezpečnosti nebo dalších bezpečnostních složek, zrekonstruovat v plné šíři a že takto zaplníme historii osobnostmi, osobami hrdiny, kteří se zaslouží, a nebo naopak ukážeme některé tragické chvíle, které taky souvisí s tím, co s tím už se souviselo, to znamená určitá zrada ideálů, osob, kamarádů. Ta tragická část té historie je také součástí naší historie, naší společné historie, a musíme v tomto smyslu ji prezentovat.